Vítejte u mého 10dílného kurzu hudební teorie, kde začneme od úplných základů, jako je vysvětlení pojmu zvuk a tón, přes hudební notaci a takty, až po stupnice, akordy a intervaly. Ještě než začneme, bych rád řekl pár informací, které ale můžete přeskočit posunem na tento čas ve videu. Nemám vystudovanou žádnou konzervatoř ani nic podobného, co by bylo spojené s hudbou a hudební teorií. Naprostou většinu znalostí jsem získal samostudiem a témata ve videích nechci vysvětlovat nějak učebnicově, ale spíše tak, jak bych chtěl, aby je někdo vysvětloval mě, když jsem začínal. Hodně věcí budu ukazovat na příkladech, opakovat důležité poznatky pro snazší zapamatování a některé věci budu možná vysvětlovat příliš jednoduše. To je vše, můžeme začít. Pojďme si na začátek vysvětlit to, co vůbec existenci hudby umožňuje, neboli zvuk. Zvuk je mechanické vlnění v látkovém prostředí. Jinými slovy, zvuk vzniká kmitáním nebo vibrací pevných těles. Pro lepší představu si můžeme to, jak zvuk vzniká, ukázat na této struně. Pokud strunu napnu a pustím, rozkmitám ji. S každým jedním kmitem struna potom naráží do molekul vzduchu, které potom narážejí do dalších molekul vzduchu a vznikne tím tato řetězová reakce. Tyto rozpohybované molekuly potom narážejí do ušního bubínku, což potom mozek zpracovává jako zvuk. Zvuk dělíme na takzvané tóny a hluky. U tónu máme pocit, že daný zvuk je o určité výšce. Zdrojem tónu jsou často hudební nástroje jako třeba piano, housle, kytara a tak dále, ale třeba i lidský hlas. Hluky jsou na druhou stranu zvuky, jako je třeba rozbití skla, roztrhnutí papíru a také jsou produkovány různými bicími nástroji. Z tohoto rozdělení potom vyplývá, že struna je zdrojem tónu. Počet kmitů, které struna vykoná za 1 sekundu, určuje výšku daného tónu. Čím více kmitů, tím vyšší tón. Počet kmitů za sekundu potom nazýváme jako frekvenci a jednotkou frekvence je hertz. Pokud například naše struna vykoná 200 kmitů za sekundu, její frekvence je 200 Hz. Kromě počtu kmitů vnímáme také, jak silně daný objekt kmitá. Pokud naši strunu napnu o něco více než předtím a pustím, bude vibrovat silněji, neboli bude vykonávat více pohybu než předtím, ale přesto bude mít stále stejný počet kmitů za sekundu neboli frekvenci. Tím, že struna bude silněji vibrovat, bude do molekul narážet silněji, čímž tyto molekuly budou potom silněji narážet do dalších molekul a výsledné nárazy molekul do ušního bubínku budou potom také silnější, což znamená, že budeme tento tón vnímat jako hlasitější. V hudbě se používají tóny i hluky, ale tóny mají ve většině hudby mnohem důležitější roli a hudební teorie je založena výhradně na nich. Proto se nyní budeme věnovat právě tónům. Tón má 4 základní vlastnosti: výška, hlasitost, délka a barva. O výšce a hlasitosti jsem mluvil už předtím při definování zvuku. Výška je udávána počtem kmitů za sekundu neboli frekvencí daného zdroje tónu. Pokud máme tyto dva tóny, potom první tón má nižší frekvenci než druhý tón. Hlasitost je pak udávána sílou kmitání zdroje tónu. Délka určuje, jak dlouho daný tón zní. A poslední vlastností je barva tónu. Pokud zahrajeme jeden tón na housle a druhý tón na piano, přičemž oba tóny budou mít stejnou hlasitost, délku i výšku, stále budeme schopni říct, že jsou v něčem jiné, že oba tóny mají jiný charakter. To je přesně to, co barva tónu určuje. Důvod, proč barva zvuku existuje z fyzikálního hlediska, proberu až na konci tohoto kurzu, čistě jako zajímavost, jelikož pochopení tohoto není nutné pro základní znalost hudební teorie. Pokud mám tento krátký úsek melodie a chtěl bych zapsat, z jakých výšek tónu se skládá, můžu ho zapsat takto pomocí frekvencí jednotlivých tónů. Tento zápis však v hudební teorii nikdy neuvidíte a místo toho se setkáte s označením výšek tónu pomocí písmen C, D, E, F, G a H. Takže tyto výšky tónu v melodii by se označily s tímto systémem takto. V některých různých kulturách se mohou používat jiná rozdělení, ale to už je na samostatné téma. Ukažme si pomocí klavíru, jak označování tónu pomocí C, D, E, F, G a H funguje. Zde na klaviatuře máme 7 bílých kláves. Každá z těchto kláves odpovídá jednomu tónu, což nám dává 7 tónů, které zní takto. Každému z těchto tónů pak přiřadíme jedno z písmen C, D, E, F, G a H tímto způsobem. Vidíme však, že kláves je na klaviatuře více než 7. Pokud půjdeme dále na klávesu napravo od H klávesy, vydá znovu tón C, ale o oktávu výše. C to oktáva? Oktáva je jeden z hudebních intervalů, kterými se budeme zabývat v dalších videích této série. Důležité je nyní vědět, že tón o oktávu výše je v podstatě vyšší verze daného tónu. Pokud půjdeme dál, tak tato klávesa zahraje D o oktávu vyšší než toto D, tato klávesa zahraje E o oktávu vyšší než toto E a takto můžeme pokračovat, dokud nedojdeme k H, které je opět do oktávu vyšší než toto H. Klávesa vedle tohoto H bude opět C, ale oktávu vyšší než toto C a o 2 oktávy vyšší než toto C. Takže v podstatě v hudbě máme sekvenci tónu C, D, E, F, G a H, na kterou potom navazuje další sekvence tónu C, D, F, G a H, které je o oktávu výše, na tu nám navazuje další sekvence a tak se to stále opakuje.
Samozřejmě můžeme jít i pospátku. Pokud půjdu od tohoto C nalevo, dostanu tón H, ale oktavu níže než toto H, neboli nižší verzi tohoto tónu H. Vedle ní nalevo je tón A, který je potom o oktavu níže než toto A tak dále, dokud se nedostaneme k tomuto C, které je oktavu níže než toto C. Nalevo od ní je potom opět H, ale oktavu nižší než toto H a o 2 oktávy nižší než toto H a tak dále. Oktáva má i základ v samotných fyzikálních vlastnostech tónu. Tón, který je o oktavu výše než původní tón, má dvakrát vyšší frekvenci než původní tón a naopak tón, který je o oktavu níže než původní tón, má dvakrát nižší frekvenci. Například toto A má frekvenci 440 Hz, neboli zdroj zvuku kmita 440 krát za sekundu. Označíme ho jako malé A s horním indexem 1. A které bude o oktavu výše, potom bude mít frekvenci 880 Hz a označíme ho jako malé A s horním indexem 2. Stejným postupem potom můžeme jít od A s horním indexem 2 na A, které bude mít 1760 Hz a označíme ho jako malé A s horním indexem 3. Teoreticky lze toto dělat do nekonečna, ale jelikož lidské ucho je schopné vnímat pouze frekvence, které jsou maximálně do 20 000 Hz, tak pokud bychom se dostali až k A, které by mělo 28 160 Hz, stejně bychom ho neslyšeli. Maximální frekvenci, kterou by tón A mohl mít, abychom ho slyšeli, je 14 080 Hz, což pro představu zní nějak takto. Na standardním klavíru ho však nenajdeme, jelikož je to tak vysoký tón, že by stejně neměl žádné využití. Podobným způsobem fungují i nižší oktávy. Vraťme se opět k malému A s horním indexem 1, které má 440 Hz. Pokud budeme chtít A, které o oktavu níže, stačí vydělit frekvenci malého A s horním indexem 1 2 a dostaneme A, které označujeme jako malé A bez indexu, s frekvencí 220 Hz. Z něj můžeme jít opět o oktavu níže na A, které označíme jako velké A bez indexu, které bude mít 110 Hz. Z něj můžeme jít o oktavu níže na A, které označíme jako velké A s indexem 1, které bude mít frekvenci 55 Hz. A z něj opět lze jít o oktavu níže na A, které označíme jako velké A s indexem 2, které bude mít frekvenci 27,5 Hz. Teoreticky bychom mohli jít níže, ale tím bychom narazili na další limitaci lidského ucha, kterou je, že tóny, které mají frekvenci nižší než 20 Hz, neslyšíme. Proto je tón velké A s indexem 2 nejnižší tón A, který najdeme na klavíru. Tón A není jediný tón, pro který toto funguje. Stejným způsobem to pak platí pro ostatní tóny. Například na klaviatuře nalevo od tónu malé A s horním indexem 1 se nachází tón G, který označíme jako malé G s horním indexem 1, které má frekvenci zaokrouhleně 392 Hz. Oba mají označení horní index 1, jelikož oba jsou ve stejné skupině tónu C, D, E, F, G a H. G, které bude o oktavu výše, se pak označí jako malé G s horním indexem 2 a bude mít frekvenci 784 Hz. G oktavu výše než G s horním indexem 2 označíme jako G s horním indexem 3 a tak dále, obdobně jako u tónu A. G oktavu níže než malé G s horním indexem 1 bude potom označené jako malé G bez indexu a bude mít frekvenci 196 Hz. G oktavu níže než malé G bez indexu označíme jako velké G bez indexu a tak dále, obdobně jako u tónu A. U ostatních tónů je to pak obdobný postup. Obecně řečeno máme frekvenci daného tónu a od něj se dostaneme k tónu o oktavu výše vynásobením jeho frekvence 2 a k tónu o oktavu níže vydělením jeho frekvence 2. Nyní si všimněme, že nám vznikly skupiny tónů C, D, E, F, G a H, které jsou buď s malými písmeny a mají index 1, nebo jsou s velkými písmeny bez indexu a tak dále. Tyto různé skupiny označujeme opět slovem oktávy a tyto různé oktávy mají své názvy. Jednočárkovaná oktáva, dvojčárkovaná, tříčárkovaná, čtyřčárkovaná a tohle jedno C na klavíru spadá už do pětičárkované. Ale malá oktáva, velká oktáva, kontraoktáva a subkontraoktáva. Jenom pro upřesnění, to, že klavír obsahuje z pětičárkované oktávy pouze C a u subkontraoktávy nejsou nižší tóny než A, neznamená, že ostatní tóny v těchto oktávách neexistují. Pětičárkované i v subkontra existují normálně tóny C, D, F, G a H, akorát jsou na klavíru tyto oktávy zkrácené, protože ostatní tóny by měly menší využití a některé by mohly být mimo náš sluchový rozsah. Jsou ovšem nástroje, které s těmito některými chybějícími tóny pracují. Zároveň existuje i šestičárkovaná oktáva, která se na klavíru opět nenachází pro její nízké využití. Oktáv může být teoreticky nekonečno, akorát uslyšíme jenom ty, jejich tóny budou mít frekvenci minimálně 20 Hz a maximálně 20 000 Hz. Nástroje jsou zároveň také limitované jen na určité oktávy. Tímto se dostáváme na další téma, kterým jsou půltóny. Pokud zahraju tuto krátkou melodii, kterou začnu hrát o tónu C, a pokud zahraju tuto melodii znovu, ale začnu o tónu F, můžeme říct, že to jsou ty samé melodie, akorát ta druhá je o něco výše. Co se ale stane, když tuto melodii začnu hrát o tónu E? Najednou to není ta samá melodie. Jak to? Problém je v tom, že mezi tóny C, D, E, F, G a H nejsou stejné vzdálenosti. Nejmenší vzdálenost, se kterou se základně v západní hudbě setkáváme, je půltón. Taková vzdálenost zní takto. Dva půltóny potom tvoří takzvaný celý tón. Tóny, které jsou od sebe vzdálené celý tón, zní takto. Vraťme se ale k melodii, kterou jsem hrál před chvílí.
A pojďme si ji trochu rozebrat. Začínám tónem C a jdu na tón D. Mezi tóny C a D je vzdálenost celý tón, neboli 2 půltóny. Potom zde jdu na E, což je opět vzdálenost celého tónu, a potom jdu z E zpět na C. Jelikož mezi tóny C a D je vzdálenost celý tón a mezi tóny D a E je vzdálenost taky celý tón, tak vzdálenost tónu E zpět na C budou 2 celé tóny. Nyní si rozebereme tuto melodii stejným způsobem, pokud bych ji hrál od tónu F. Začínám tónem F a jdu na tón G. Mezi tóny F a G je vzdálenost celý tón, tak jako mezi C a D. Potom jdu z G na A, což je zase vzdálenost celého tónu, tak jako u D a E. A potom jdu z A zpět na F, což budou 2 celé tóny, tak jako u E a C. Z toho vyplývá, že ať začnu od C nebo od F, vzdálenosti mezi tóny budou v obou případech stejné, což mi dá stejnou melodii. Pokud ale budu hrát od E, začnu tónem E a půjdu na tón F, což je vzdálenost 1 půltón. Tady jsme narazili na problém, proč melodie od E zní jinak než od tónu C a od F. Jak jsem již zmiňoval, tóny C, D, F, G a H nejsou stejně daleko od sebe. Mezi některými je vzdálenost celý tón a mezi některými jen půltón. Ukažme si ale další melodii. Začínáme od E, ze kterého jdeme na F, což je vzdálenost půltónu, z F jdeme na G, což je vzdálenost celého tónu, a pak zase jdeme z G na F, celý tón, a z F na E, půltón. Co kdybych ale chtěl tuto melodii zahrát od tónu D? Nemůžu jít z tónu D na tón E, jelikož to je vzdálenost celého tónu a já potřebuji jen půltón. My však víme, že celý tón se skládá ze 2 půltónů. Od tónu D k tónu E se dostanu tak, že se zde posunu o 1 půltón nahoru, potom se znovu posunu o půltón nahoru a jsem na tónu E. Co když se ale posunu jen o 1 půltón? Dostanu se tím na nový tón, který je mezi D a E. Od obou je vzdálený 1 půltón a kdyby ho chtěl zahrát na klaviatuře, zmačknu tuto černou klávesu mezi D a E. Tento tón sám o sobě nemá žádné jméno, ale jeho název se odvíjí podle ostatních tónů. Vysvětlím na pár příkladech. Tento tón se nachází 1 půltón nahoru od tónu D, což znamená, že ho pojmenujeme jako D a přidáme příponu is, která značí, že daný tón je zvětšený o půltón a vznikne nám dis. Platí to i u dalších tónů. Například tón mezi C a D můžeme pojmenovat jako cis, jelikož je vzdálený o 1 půltón nahoru od tónu C. Ovšem tento tón nemusíme označovat pouze jako tón D zvětšený o 1 půltón, ale také jako tón E zmenšený o 1 půltón, což znamená, že ho můžeme pojmenovat jako tón E a přidat příponu s, čímž nám vznikne název S. Takže názvy dis a s označují ten samý tón. Podobně by to pak platilo i u tohoto cis, jelikož tento tón můžeme vnímat jako tón D zmenšený o 1 půltón, takže ho označíme jako tón D a přidáme příponu s, která nám označí, že se daný tón zmenšuje o půltón. Tak toto pak platí i u ostatních tónů. U tónu E a A, pokud je zmenšíme o půltón, se přidává pouze přípona s, jelikož ES a AS by se špatně vyslovovalo. Zároveň se někdy tón hes může označovat z historických důvodů jako tón B. Tímto jsme získali přístup k několika dalším tónům, které se nacházejí mezi základními tóny C, D, E, F, G a H. Všimněme si, že když jdeme na klavíru od C po H postupně po všech klávesách, bílých i černých, při každém posunu o klávesu doprava se posouváme o 1 půltón. Tímto jsme zjistili, jak tuto melodii, kterou jsme hráli od E, můžeme hrát i od tónu D. Stačí jít z tónu D na tón mezi D a E, který si v tomto případě označíme jako S. Z S potom jdeme na F, což je vzdálenost celý tón, pak zpátky na S, celý tón a nakonec na D, půltón. To jestli budeme používat názvy s koncovkou S nebo is není na našem výběru, ale ovlivňují to další faktory, které uvidíte později ve videu o stupnicích. Zároveň je možné koncovek S nebo is k tónu přidat více než jednu. Může vzniknout například cisis nebo geses, nebo třeba i fisisis. Počet koncovek určuje, kolikrát se posunujeme o půltón nahoru nebo dolů. Takže například tón cisis znamená, že se z tónu C posuneme jedenkrát o půltón nahoru a potom ještě jednou nahoru. Takže vlastně cisis je jiné označení pro tón D. Geses znamená, že z tónu G půjdeme jedenkrát o půltón dolů a potom ještě jednou dolů. Takže je to vlastně jiné označení pro F. Obdobně potom funguje fisisis, akorát se posouváme 3krát nahoru o půltón a je to další označení pro tón gis nebo také as. Takže například tento tón se může označovat jako A, ale i jako gisis nebo jako heses. To, že jeden tón můžeme označovat více názvy, se nazývá enharmonická záměna. Pokud by se někdo ptal, jestli můžu používat názvy his, ces, ace nebo fes, potom odpověď je ano. Nezapomeňme, že mezi tóny E a F a H a C je vzdálenost pouze půltón, proto mezi nimi není ani černá klávesa, takže to znamená, že his je H zvětšené o 1 půltón, což nám dává tón C, a fes je F zmenšené o 1 půltón, což nám dává tón E. Ces je potom jiný název pro H a ace je jiný název pro F. Ještě na závěr bych chtěl zmínit, že tón může mít pouze koncovky is nebo s a ne oboje současně. Například tón fises nemůže existovat. Děkuji vám za sledování prvního videa této série. Jestliže nechcete, aby vám další videa z této série unikla, neváhejte dát odběr a také ocením like a zpětnou vazbu v podobě komentáře. Pokud jsem ve videu řekl něco špatně nebo nepřesně, budu rád, pokud na to upozorníte v komentářích a já veškeré opravy napíšu do připnutého komentáře. Ještě jednou děkuji za sledování a pěkný den.